Čau, já jsem Eli a vítám vás u svého dalšího videa. No a vzhledem k tomu, že jsem vám slíbil trip po Itálii, tak navazujeme na předchozí video, kde jsme se vydali z Česka přes Mnichov a teď už jsme v Itálii. No a dnešní video, jak už jste dobře viděli, bude o Milánu, bude o všem, co tohle město nabízí, zajímavý kulturní památky a spoustu dalšího. Teď se na to určitě na všechno budeme podívat, dám vám tady nějaké doporučení, kam se vydat, cokoliv stojí a hlavně trip po Itálii pokračuje. Jedeme se poté podívat ještě do Florencie a do spousty zajímavých míst, no a taky navštívíme muzeum Ferrari, který je v Modeně. Takže určitě dávejte odběr tady dolů na ten kanál, já se na vás budu moc těšit a pojďte se podívat, jak to vypadá v Miláně, co všechno Miláno nabízí a jak krásný je. Jdeme se na to podívat. No a den v Miláně začínáme podzemí, doslova v milánském metru. Síť zdejšího metra je nejstarší v Itálii a jedna z nejrozsáhlejších. Linka, po které jedeme, tedy žlutá, oficiálně M3, byla otevřená v roce 1990 a spojuje sever města s centrem. A tady je první překážka. Dejte si pozor a neudějte stejnou chybu, jako jsme udělali my. Koupili jsme si v tomhle automatu totiž jízdenku, ale to nebyla jízdenka do metra, ale na jiný spoj, potažmo na vlak, na který je to přístupný. Takže využívejte klasickou platbu telefonem přímo na tomto turniketu, kterým díky platbě kartou se vám pouze zablokují určité finance a pustí vás to přímo do metra. No a vyrážíme ze zastávky Comasina, jak můžete vidět, a jedeme směr centrum. A mimochodem, když už se bavíme o tom, kde jsme bydleli, jedná se o stejnojmennou čtvrť Comasina, ale asi bych vám ji už více nedoporučoval. Sice jsme se necítili jakkoliv špatně a volba hotelu byla celkem fajn, ale myslím si, že kdybych vybíral znovu, určitě bych na poměr cena výkon našel lepší ubytování a možná i lepší čtvrť, která na mě působila trošku zastarale, byly tam starý baráky, místní lidé a nebylo to úplně turistické, takže to na mě tolik nezapůsobilo. No a my jsme právě dorazili na místo a vystupujeme na stanici Duomo a přímo z podzemí se ocitáme na jednom z nejslavnějších náměstí Evropy. Piazza del Duomo je centrálním bodem Milána už od středověku a každý den tudy projdou desítky tisíc lidí. Ať už jde o místní, turisty, umělce anebo i trošku vadivý prodavače, najdete tu opravdu kohokoliv. Kromě monumentální katedrály, ke které se ještě později ve videu vrátíme, tady taky můžeme najít bývalé královské sídlo anebo muzeum moderního umění, které sídlí v brutalistní budově hned vedle náměstí. No, náměstí je doslova živoucí kronikou milánské historie. No a vzhledem k tomu, že do katedrály se teprve podíváme později ve videu, tak se pojďme přesunout hned vedle katedrály, kde se nachází slavná galerie Vittorio Emanuele II. Místo, kde se historie potkává s luxusem. Tato nádherná pasáž vznikla v 70. letech 19. století a je pojmenována po prvním králi sjednocené Itálie. Je považována za jednu z nejstarších nákupních galerií na světě. Kromě obchodů s luxusní módou a kaváren tady najdete i slavnou mozaiku býka. Podle tradice přináší štěstí, když se na jeho rozkroku postavíte patou a 3krát se otočíte. No my jsme se na tuhle turistickou věc úplně nehodili, takže jsme se tohohle ceremoniálu nezúčastnili. Ať už tomu vy věříte nebo ne, je to prostě oblíbeným rituálem každého turistického dne a tak na to určitě narazíte. No my jsme se spíše kochali krásami těchto okolních budov, hlavně toho nádherného prostranného stropu a při doplňkách nádherných butiků s luxusní módou se z toho tají dech. No ale vzhledem k tomu, že už nějakou dobu chodíme, tak nám vyhládlo a jdeme se přesunout na nějaký dobrý kafíčko tady v Miláně. Tak my jsme právě zastavili tady hned v centru Miláně na kávu a na něco dobrýho k jídlu. Dáme si nějaký dortík a pak budeme pokračovat dál na procházku po Miláně a přemýšlíme ještě, jaký zajímavý restaurace by tady mohly být, kam bychom se zastavili na jídlo. Takže jsem na to zvědavý, zkusíme něco pěkného najít a určitě vám dám do popisku, kde jsme nakonec byli, i jak už tu kavárnu, která vypadá velmi dobře, včetně toho jídla, který tady vidíte v prostředu. A
potom zkusíme právě najít i nějakou tu restauraci, takže vám dám do popisku i nějakou restauraci, kde se budeme najíst. A vzhledem k tomu, že italská jídla jsou moje nejoblíbenější, tak se budu snažit vybrat nějakou fakt skvělou, aby jsme si to užili a aby to jídlo bylo fantastický, protože italská kuchyně prostě je nejlepší na světě, tak jsem na to zvědavý. Určitě vám to dám do popisku a uvidíme, co najdeme, snad to bude dobrý výběr, takže jdeme pokračovat tour po Miláně. No a ještě pro informaci, co jsme vybrali, vybrali jsme Café Design, kavárnu, okolo které jsme šli. Přiznám se, že některé věci hodněkrát řeším přes recenze a koukám se na nějaké doporučení na základě TripAdvisoru nebo podobných médií. Ale tuhle kavárnu, tu jsme vybrali jenom na základě toho, že jsme šli okolo, působila na nás jak zvenku, tak i vevnitř českýma dekoracema a proto jsme zasedli a prostě jsme ji zkusili. A můžu doporučit, cenově to bylo celkem přijatelné a bylo to opravdu výborné. Dávám vám do popisku mapu a adresu. Tak, my jsme právě vylezli z kavárny, kavárna celkem fajn, dali jsme si nějaký dortíky a kafe, jak jste mohli vidět, účet nakonec i s dýškem nějakých 30 €, takže úplná klasika, jako je třeba v Praze, když jdete někam ke Staromáku, takže si myslím, že celkem fajn. A teď se jdeme podívat na nějaký hrad s nějakýma pěknýma zahradama, takže zase uvidíte nějakou zajímavou památku tady z Milána, tak jdeme pokračovat. A mimochodem, při přesunu jsem si všiml na katedrále téhle obří luxusní reklamy. No a strašně by mě zajímalo, kolik stojí. Tipněte si do komentáře. A my už se z centra Milána přesouváme západním směrem k monumentálnímu Castello Sforzesco, jedné z nejvýznamnějších historických staveb ve městě. Tento mohutný hrad byl postaven ve 15. století jako pevnost rodu Visconti a později přestavěn mocným rodem Sforzů, podle kterého také nese současné jméno. Sloužil nejen jako obranná stavba, ale také jako sídlo milánských vévodů. Zajímavé je, že hrad v různých obdobích sloužil i jako vojenská kasárna a nebo třeba skladiště. Jeho osud byl tedy opravdu pestrý. Dnes je to kulturní centrum plné muzeí a galerií. Najdete tu třeba sochy Michelangela, fresky Leonarda da Vinciho nebo egyptské artefakty. Hrad je obklopen parkem Sempione, což z něj dělá perfektní místo nejen pro milovníky historie, ale i pro ty, kdo si chtějí na chvíli odpočinout od ruchu města. No a když už koukáme, jak ten park je nádherný a kolik lidí tady leží ve stínu a odpočívá, tak toho musíme taky na chvíli využít. Takže zatímco my budeme odpočívat a nabírat zase energii na nějakou další cestu po Miláně, tak vy si užijte tyhle skvostné záběry této památky. No a nemusíte mít strach, protože pokud vám vyhladoví nebo budete žízniví, tak pochopitelně v okolí parku i hradu je spousta možností, kde si zakoupit nějaký potraviny, občerstvení a spoustu dalšího, takže to určitě můžete využít. A my jdeme hradem zpátky a poté, co si ho projdeme na druhou stranu ke kašně, kde jsme přicházeli, tak si řekneme ještě něco k tomu, co si o tom celém myslím a jaké je to třeba v porovnání s českýma památkama, který máme u nás doma v Praze. Tak, prohlídku hradu máme za sebou, viděli jsme i park, bylo to celkem fajn, ale samozřejmě v momentě, kdy jsme zvyklými z Prahy, je krásný, máme to historické město a všechny ty památky, tak je docela složitý najít si jakoby v jiných státech něco, co vás uchvátí ještě trošku víc, takže já osobně jsem takový, že mě ta Praha se jako líbí úplně nejvíc a pak mám problém prostě, aby mě něco jako víc zajímalo. Každopádně i tak je to prostě jako krásný a on třeba ten Řím je asi o trošku zajímavější, ale to Miláno to nemá asi tolik co nabídnout, takže i tak docela fajn, tak zase je to něco nového, co se můžete prostě podívat, kam se můžete zajít, kouknout a co nového vidět, ale říkám, mě třeba okolní státy nebo hlavně ta Praha z historického hlediska baví víc, takže třeba hrad tohohle typu, který jsme viděli, tak mi tolik nenadchnul, zase je to obrovský, je to strašně veliký, takže v tomhletom kontextu je to zase něco zajímavějšího a takhle velký budovy a majestátní budovy my třeba zase v Praze nemáme, takže v tom je to docela jako fajn. A teďka
míříme do nějaké restaurace, kterou jsme tady našli na doporučení, takže jsem na ní strašně zvědavej. Měla by to být typická italská restaurace, takže co jiného si dá v Miláně než něco klasického. Tak uvidíme, zase vám to natočím, povím vám nějakou recenzi, řeknu nějaký ceny a dám vám vědět, jestli za to stála nebo za to nestála a chytli jsme se do nějaký turistický pasti. Takže pojďte se podívat se mnou, co jsme vybrali za restauraci a jak to bylo dobrý. No a jakou restauraci jsme měli v plánu? Přesouvali jsme se do restaurace Osteria de Fortunata. Přesun přibližně 15 minut. A proč zrovna sem? No protože restaurace je to jedna z nejvyhlášenějších v celém Miláně. No a vzhledem k tomu, že nebere rezervace, tak jsme se rozhodli, že půjdeme napřímo. Ale tady už vidíte, jak to celé dopadlo. Přišli jsme a zvažovali jsme, že bychom si vystáli frontu, ale když jsme tak násobili, kolik může zabrat jednotlivý úsek minut a pronásobili jsme ho s celkovým počtem lidí, tak jsme se rozhodli, že to asi nemá úplně cenu. Bohužel jsme se na internetu dozvěděli, že tahle restaurace je fenoménem poslední doby a hlavně kvůli autentické atmosféře, kdy před vámi ručně válí čerstvé těstoviny, tak je prostě podnik téměř nedosažitelný. A proto jsme museli zvolit nějakou z okolních restaurací, u kterých jsme prostě šli na blind a museli jsme věřit, že vybereme něco správného. Tak jsme vybrali restauraci Torre di Pisa. No a můžete vidět sami, že to vypadá taky fajn, všechno bylo super, ceny mě překvapily, že byly celkem i přijatelný, no a tak jsme něco vybrali a hlavně jsme upřímně byli rádi, že jsme vůbec nikam zapluli, protože jsme šli v době obědu někdy po 1 hodině, půl druhé a absolutně mi nedošlo, že Italové jedí o něco později a že to není jak v Česku, kdy je typický oběd ve 12. Tady už můžete vidět, co jsme vybrali, byly to fantastický vaječný špagety carbonara, který my známe trošku jinak, tady to bylo hodně na těch žloutkách, ale za mě to bylo naprosto výborný. A pak ještě pepřový špagety na nějakém rajčatovém základu a moc jsme si pochutnali. Samozřejmě vám adresu i informace o restauraci, včetně částky, kterou jsme utratili, dávám tady do popisku. No a vzhledem k tomu, že žádný výlet a žádná turistika se neobejde bez nějakého drobného problémku, tak to samozřejmě dohnalo i mě. No a já jsem si chtěl hrát na frajírka, jít v luxusní vycházkový obuvi, ale i to mě samozřejmě dohnalo. Takže po tom, co jsem měl sedřený paty a už to bylo náročný chodit po Miláně v těch kožených luxusních botech, tak jsem zvolil alternativu a došel jsem si pro trošku sportovnější obuv kvůli tomu, abych tolik netrpěl. No a zašli jsme do tohle z toho obchodu Avela, kde jsem si vybral New Balance. Tak mi dejte vědět do komentáře, co si myslíte o těch botech a co říkáte na moji investici v podobě obuvy a my se přesouváme před katedrálu, kde už máme domluvenou prohlídku přímo na čas. Jinak ještě informativně, vstupenky na prohlídku katedrály jsme kupovali na portálu Get Your Guide. Mají skvělou aplikaci a mimochodem kupuju tam většinu všech vstupenek na atrakce, památky a tak dál. Určitě počkejte na konec videa, kde vám řeknu důležité věci, na co si dát pozor při nákupu jednotlivých věcí a vstupenek právě v Miláně a určitě se koukněte taky do popisku, kde vám samozřejmě všechno vypíšu a dám vám tam i adresy jednotlivých míst. My se jdeme podívat na prohlídku katedrály. No a konečně přichází na řadu dominanta Milána, slavná katedrála Duomo di Milano. Tahle monumentální stavba je symbolem města a jednou z největších katedrál v Evropě. Výstavba začala už v roce 1386 a věřte tomu nebo ne, oficiálně byla dokončena až v roce 1965. Duomo je domovem slavného hřebu ze svatého kříže. Podle legendy jednoho z těch, které měly přibít Krista na kříž, je uložen vysoko nad hlavním oltářem a jednou ročně se slavnostně snáší dolů při speciální ceremonii. Katedrála má 52 pilířů, každý symbolizuje jeden týden v roce a její interiér může pojmout až 40 000 lidí. Na zemi pod nohama je pak unikátní mramorová mozaika, která mapuje různé části nebeské oblohy, ale i zodiaky. Tenhle chrám není jen architektonický zázrak, ale je to kus živé, opravdové historie. No a po prohlídce interiéru míříme nahoru, na slavné terasy Duomo, které nabízejí jeden z nejuchvatnějších výhledů na Milán. Ale pozor, výstup je možný výtahem nebo pěšky a dejte si na to pozor, když budete kupovat vstupenky, protože my jsme přehlédli tuto možnost a tak jsme si to dali celé po schodech. A řeknu vám upřímně, že to bylo celkem náročné.
Při této události jsem byl vděčný, že jsem si zakoupil ty nové boty, abych se tolik netrápil. No a na střeše se ocitnete doslova mezi sochami. Katedrála je zdobená více než 3400 sochami, což z ní dělá chrám s největším počtem soch na světě. Tady nahoře jste v těsné blízkosti těch největších andělů, světců, alegorií a symbolů. Nejznámější z nich je pozlacená socha Madonina, která stojí na nejvyšší špici katedrály ve výšce 108 metrů. Mimochodem, existuje i zajímavé pravidlo. V Miláně dlouho platilo, že žádná budova nesmí být vyšší než Madonina. Když se stavěly výškové budovy, musela být její zmenšená kopie symbolicky umístěná i na jejich vrcholek. Tradice, která se dodržuje dodnes. Terasy vám navíc umožní vidět celou strukturu chrámu z jiné perspektivy. Gotické oblouky, chrliče, věžičky a mramorové detaily, které z ulice vůbec nejdou postřehnout. Je to jako projít se po sochařském muzeu pod širým nebem. A za dobré viditelnosti můžete dohlédnout až na Alpy. To nevím, to jsem úplně neodhadnul, je to ale opravdu dechberoucí zážitek, a to jak fyzicky, vizuálně, tak i samozřejmě duchovně. No a když už mluvím o té fyzické zátěži, tak potom, co se tady dokocháme, tak nás samozřejmě čekala cesta dolů a ta byla jak jinak, než samozřejmě po svých. Takže ta volba, jestli půjdeme výtahem nebo pěšky, se rozhodovala při koupi vstupenky a vy si na to opravdu dejte pozor, protože ten rozdíl byl pár euro. No a protože my jsme to popletli, tak jsme se šli odměnit na nejlepší zmrzlinu v Miláně. Ale zas a znova, když jsme viděli tuhle tu obří frontu, která zase byla minimálně na hodinu, tak jsme změnili myšlenku na to nejlepší gelato, který v Miláně je, a tak trošku jsme se smířili s tím, že si prostě dáme někde v kavárně ve okýnku klasickou italskou zmrzlinu, na kterou jsme zvyklí. No a musím říct, že ať už to je nebo není jedna z nejlepších zmrzlin ve městě, tak chutnala úplně fantasticky a po tom výkonu v katedrále snad ještě lépe. No a pak už jsme jenom vlezli do metra a vrátili se po stejné ose zpátky do naší čtvrti na hotel. Samozřejmě metro funguje tak, jak už jsem zmiňoval, takže blokace peněz na kartě se odečetla na základě času stráveného v metru. Naprosto jednoduchý. No a pak už jsme se těšili jenom na večeři a na něco dobrýho a samozřejmě jsme to doplnili o nějaký drinčík, aby se nám líp usínalo. Takže nezapomeňte odebírat tenhle kanál a jestli vás zajímá, kam se vydáme příště, tak to bude fantastická Florencie.